čas. Pojď! Bumbaš! Pěkně! Co ti nehovoru?
No tak já jsem čekal, jak dlouho budete mít. Co vám věří, jo? On tam musí rapit, já ji čekám. Já ji čekám. No to bych neriskoval. No to může být rychlý. Tak pojďme stejně, jo? Do začátku. Dělej! Hezky, hezky dole. Nic! Out! Jsi nebyl do hřiště, kluci. Myslím, že to je tenhle, ale... Jo, je to tenhle. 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 Jo, je to tenhle.
Přesně tak. Já jsem pát, vole, no tak. Pojďte! Jdem, vole, makáme. Tak jo, jdem. Pomůžu.
Jdeme to. Pojďte to vodu, jdem šestku, pojďte, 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 čapneme a šestku. Jdem šestku. Dobrý. Hezký Peťo! Hoďa! Thank you.